dobrý večer. Rok se s rokem sešel a už tady mám zase to krásné těšení a adventní čas. Dovolte mi, abych vás přivítala na této krásné tradiční akci obecního úřadu ve spolupráci se základní a mateřskou školou. Kromě jarmarku, který už tady probíhá asi od 3 hodin, čaje, punče, dárečku, nemůžeme zapomenout na krásné vystoupení dětí. Nejprve děti z mateřské školy a potom děti ze základní školy. To všechno se samozřejmě děje proto, abychom slavnostně rozsvítili náš vánoční strom. Já se omlouvám, já jsem budíchaná, protože od školy jsem tomu už asi po 3. nebo 4., ale už to všechno funguje, už je všechno připravené. Takže přeji vám krásnou zábavu, příjemné poslouchání, užití si toho prvního adventního slavnostního dne a hezkou zábavu. Krásný dobrý večer všem přeju. Vítám vás, já vás vítám na tradičním rozsvícení vánočního stromku. Advent byl pro naše předky dobou sklidnění, rozjímání. Dnes je to trošku jinak, je to hektičtější, uspěchanější. Do Vánoc však zbývají ještě téměř 4 týdny, takže je dost času na to, abyste stihli všechny přípravy a dnešní večer si bez výčitek užili s punčem cukrovým. V hostinci máte připravenou rybí polévku a hlavně s koledama dětí. Takže přeji vám všem krásné a pohodové Vánoce a úspěšný nový rok. Takže děti poprosím, jestli by zavolali na Ježíška, aby nám rozsvítil stromeček, ale musíte hodně nahlas všichni a rodiče jim určitě pomůžou, že rodiče? Takže Ježíško rozsvít. Volejte. Ježíš zabít pokoj, zabít vyšuje nebe.
jsme všichni spolu, to se nikdo nenačí, času máme hovu. Máma černá nejlepší, to jsou pěkné sladky. Táta má čas na vláčky a máma na plátky. Jdeme spolu na výlet, to je prostě prima. Za ruce se držíme a není nám zima. Vánoce mám nejradši, říkávám to znovu. To se nikdo nevračí a jsme všichni spolu. Kdybych já byl kouzelník, pošeptal bych zlehinka, ať má pořád na mě čas můj táta i maminka. Černí hodina, teď zábava nám začíná. A v jejím napínavém dění dozvíme se o Kristově narození. A vy po cestní, co kolem jdete, klid noční nám tu rušit nebudete. Kdo ju šlápal, matka kvůli.
nám. Co pak? Narodil se Kristus Pán. Kde pak? Ve městě Betlémě, jen tam pospěšme. Počkej, brachu, počkej trochu. Co já vlezu do kožichu? Hned se zimou celá třesu. Staňte hore a choďte, Ježíš.
Tam ho také najdete, jen na cestu už se vydejte. Matka je spolu.
přicházíme zdáli, abychom darovali dary tvému synu, budoucímu králi. My viděli na nebi hvězdu jasnou, jakou všichni lidé žasnou. A proto jsme se na cestu vydali, hvězdou se k vám vést nechali. Doufám, že se vám vystoupení dětí jak z mateřské, tak z základní školy líbilo asi tak jako nám všem ve škole, když jsme to trénovali a ve školce. Dovolte mi, abych vám na závěr tady toho krátkého vystoupení dětí popřála nejenom klidnější advent bez schonu před Vánocema, ale samozřejmě šťastné a veselé, pohodové a klidné Vánoce a hodně úspěchů a radosti do nového roku. Hezký večer.